Ahoj děti, jsme na straně nadepsané k 3 a pouštíme se do druhého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Děkuji. Říkej a napiš. Aha, budete samostatně říkat slova, která budete psát. Nejdříve se ale podíváme tady na animaci, kde pozorně pozorujte a poslouchejte kolegu. Veka. Veka. Ve. V. E. K. K. A. Veka. Sako. Sa. Ko. Sa. S. A. Ko. K. O. Sako. Mák. M. A. K. Mák. Luk. L. U. K. Luk. Výborně. Takže nyní je řada na vás. Postupně napište slova. Veka, sako, mák, luk. Přerušte video, až to budete mít napsané, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme si ještě jedno interaktivní cvičení. Tak, výborně, jdeme na to řešení. Tak se podívejte, jak jste to napsali. Slovo veka, postupně. V, E, K, A. Máte všechna písmena? Výborně. Dále, sako, s, a, k, o, máme? Výborně, mák, m, a, k, dlouhé a, je tam? Tak čárku, když tak dopiš, kdyby tam chyběla. A ještě slovo luk, l, u, k. Výborně, máte? Tak fajn. A ještě to slibované interaktivní cvičení. Takže hnedka teďka říkejte písmena, z jakých složíme slovo, které znamená tento obrázek. S, a, k, o. Výborně, jedeme dál. Tak klidně si pomozte slabikou. Ale teďka už písmena. Tak, složili jsme slovo káva, někdo mi diktoval ještě rychleji, no a to já jsem nestačil, tak se omlouvám, jdeme dál. Luky. Co dělá to těsto? Kine. Tohle jste psali, takže to půjde rychle. Veka. Sudy. Bezvadný. Tak fajn, druhé cvičení jste dobře napsali. Gratuluji.